Vysokorychlostní vlaky jsou zcela nezbytné pro současnou dopravu. Zkracují dobu přepravy mezi velkými městy a dovezou nás v pohodlí tam, kam potřebujeme. Ale potřebu větší rychlosti provází i obavy, jak zajistit bezpečnost pasažérů, protože když vysokorychlostní vlak havaruje, následky mohou být katastrofální. Jednou z našich největších obav je neovladatelný vlak a tohle byl takový případ. Kolize ve velké rychlosti mohou způsobit podobnou spoušť jako výbuch bomby. Byly to pro mě opravdu trýznivé chvilky, před očima mi proběhl celý život. Pohled na pokroucené trosky nabouraného vlaku je pro jeho konstruktéry vždycky strašlivý pohled. Pokaždé, když zaslechnu o nehodě na železnici, takhle sebou trhnu. Technici proto zkoumají každou katastrofu vždy s pečlivostí kriminalistů, analyzují kritické chyby a vymýšlejí nové technologie, aby k podobným tragédiím v budoucnosti nedocházelo. Zkrátka každý vlak, který je ve výrobě, byl prověřen minulými katastrofami. Vlaky prověřené katastrofou. V dubnu 2007 byl ve Francii překonán světový rekord v rychlosti vlaku. Vlak jel bleskovou rychlostí 574,8 km v hodině. To je o 200 km v hodině vyšší rychlost, než jakou má vzlétající Concorde. Ale pokud vlaky převážejí tolik lidí v tak veliké rychlosti a objeví se nějaká technologická chyba, jsou v ohrožení lidské životy. V roce 1998 narazil německý rychlík do mostu a zemřelo 101 lidí. V roce 1988 neovladatelný vlak, kterému selhaly brzdy, zdemoloval stojící vlak na Lyonském nádraží v Paříži a zabil 59 lidí. A v roce 1979 v malém skotském městě Invergowry pokračoval rychlík v jízdě i přes signál k zastavení a způsobil nehodu, při které zemřelo 5 lidí. Tyto srážky a mnoho jiných během let odhalily děsivé nedostatky bezpečnostních technologií a infrastruktury. Nedostatky, které se konstruktéři nových vlaků snaží odstranit. Tohle je AŽV. V roce 2011 bude připraven ke komerčnímu využití a stane se moderním titánem dopravy 21. století. Jeho cílem je převážet francouzské pasažéry bezpečně a pohodlně. Tisícikilometrovou vzdálenost by měl ujet do 3 hodin. Tolik je z jednoho konce Francie na druhý a po silnici by tato cesta trvala 10 hodin. AŽV je připraven změnit budoucnost vysokorychlostní železniční dopravy. Člověk, který stojí za tímto projektem, by to měl vědět. Už se v této oblasti pohybuje přes 30 let. François Lacotte, technický ředitel firmy Alstom Transport, bývá označován za duchovního otce vysokorychlostní železnice a tento prototyp je jeho novým výtvorem. Pro Lacotta nepředstavuje AŽV pouhý vlak. Tento prototyp se jmenuje Pegas. To byl v řecké mytologii okřídlený kůň, což znamená, že to byl pozemský tvor, ale měl zároveň schopnost rychle létat. Proto Pegas. Pegas rozepjal svoje křídla na testovací koleji v České republice a celé měsíce sledoval tým velmi zkušených vlakových inženýrů na palubě každý jeho pohyb. Tito lidé totiž vědí, co by se mohlo stát, kdyby nebylo všechno tak, jak má být. Vždycky bereme v úvahu a analyzujeme všechny události, incidenty a nehody, abychom mohli z těchto faktů těžit, inspirovat se. Pořád se učíme. AŽV je výsledkem mnohaleté analýzy nehod na železnici. Jednou z nich byla i vůbec nejhorší nehoda vysokorychlostního vlaku na světě. 3. června 1998 projížděl malým německým městečkem Eschede rychlík Intercity číslo 884 na své pravidelné cestě z Mnichova do Hamburku. Vlak jel rychlostí 200 km a nikdy neměl nehodu. Toho dne bylo na palubě 287 pasažérů, mezi nimi i Udo Bauch, který nastoupil v Hanoveru.
Moje žena mě vysadila na nádraží v 9:30, potom jsem nastoupil do vlaku Intercity. Nastoupil jsem do druhého vagónu odzadu do první třídy a začal jsem se u laptopu připravovat na konferenci. Pro Uda a další cestující to vypadalo jako zcela obyčejná cesta. Vlak Intercity 884 se blížil k Hamburku, ale během půl hodiny začali pasažéři v předním voze pociťovat neobvykle silné vibrace a potom prorazil podlahu jakýsi kovový předmět. Ačkoliv vlak se v tuto chvíli zdál cestujícím nebezpečně nestabilní, strojvedoucí nic nepozoroval a pokračoval v maximální rychlosti. Během dalších 5 kilometrů se ho cestující snažili varovat, ale to už bylo pozdě. Vlak náhle vykolejil a naboural do pilířů silničního mostu. Nic mne předtím, než se to stalo, nevarovalo. Přišla ohromná rána, taková, jakou jsem nikdy předtím nezažil. Všechno proběhlo rychle. Házelo to se mnou ve vagónu zleva doprava a nahoru dolů. Náraz způsobil, že most spadl dolů a na střechu vlaku se zřítilo na 300 tun betonu. Stovky cestujících zůstaly uvězněny v jeho troskách. Června 1998 vykolejil v malém německém městečku Eschede vlak Intercity 884 a najel do 300-tunového betonového mostu rychlostí 200 km v hodině. Prach sotva stačil usednout na pokroucené trosky a jako jeden z prvních se na místě nehody objevil místní policista András Effinghausen. Když jsme se dostali na místo, viděli jsme jen zcela zničený vlak. Jinak tam bylo naprosté ticho. Můj první dojem byl, že to nemohl nikdo přežít. Vypadalo to, že tam skutečně bude spousta mrtvých. Ačkoliv se po tomto masakru neobjevovaly skoro žádné známky života, András se vypravil pátrat po těch, kteří přežili. V jednu chvíli jsem se zastavil a zakřičel: "Halo!" Ozvala se odpověď. Byl to Udo Bauch. Ve zmuchlaném vraku předposledního vagónu ležel pasažér Udo Bauch. Bylo neuvěřitelné, že nehodu přežil. Brzy po té nehodě jsem přišel k sobě a zjistil, že jsem zachycený za levou nohu. Ležel jsem na podlaze vagónu ve velkých bolestech. Byly to pro mě opravdu trýznivé chvilky a před očima mi proběhl celý život. Myslel jsem na své dětství a na svou rodinu. Bylo to vážně strašné. Udo Bauch byl vážně zraněn, ale nakonec se z rozbitého vagónu dostal ven. Mnoho jiných takové štěstí nemělo. Zemřelo tu 101 cestujících, což představuje nejtragičtější nehodu v historii vysokorychlostních vlaků. Inženýři byli odhodláni objevit, co způsobilo takovou devastaci. Nalezení odpovědi mělo být klíčové pro bezpečnost na železnici. Bylo jasné, že pár minut před nehodou došlo k nějaké katastrofální chybě. První stopu našli vyšetřovatelé na prvním vagónu. Objevili, že jedno ze zadních kol selhalo a bylo ohnuté a rozbité. Další stopy byly nalezeny na trati před místem nehody. Zjistili, že koleje byly poškozené na poměrně dlouhém úseku. Mohlo jít o známky částečného vykolejení. Ale co způsobilo, že kolo vlaku vykolejilo v tak velké rychlosti? Vyšetřovatelé pokračovali v prohlídce trati a brzy jim zapadl další kousek do skláračky. 5 kilometrů před místem nehody našli kusy gumy, které, jak se ukázalo, pocházely z tlumičů jednoho kola vlaku. Aby se dozvěděli víc, obrátili vyšetřovatelé svou pozornost ke konstrukční historii vlaků Intercity. Testovací jízdy o 7 let dříve odhalily problémy s monoblokovými koly vozů. Byly vyráběny z jednoho kusu pevné oceli a tehdy se u rychlovlaků běžně používaly. Jejich nevýhodou bylo, že způsobovaly silné vibrace vagónů.
Z obavy, že zákazníci nebudou chtít cestovat takovými hlučnými a nepohodlnými vlaky a tržby klesnou, hledal provozovatele vlaků Intercity Deutsche Bahn rychle nějaké řešení. Domnělou odpověď na svůj problém nalezli u tramvají. Ty už léta používaly gumou odpružená kola, která redukovala hluk a vibrace. Na rozdíl od monoblokových kol odpružená kola sestávala ze tří částí. Ocelového jádra, gumových polštářků, které tlumily vibrace, a ocelové obruče, která byla připevněna na gumě. Svým rozhodnutím pro odpružená kola vyřešili inženýři problém pohodlí pasažérů vlaku Intercity, jenže nevědomky vytvořili nový problém. Odpružená kola jsou bezpečná u tramvají, které se pohybují poměrně pomalu, ale při velkých rychlostech je u nich mnohem pravděpodobnější, že dojde k únavě materiálu, než je tomu u pevnějších monoblokových kol. Pokaždé, když se ocelová obruč roztočila velikou rychlostí na gumové podložce, došlo k oslabení oceli. Kdyby obruč seděla na pevném disku, jako tahle tuška na stole, a my ji něčím zatížili, pak by se nemohla vychýlit. Pokud by byl pod ní pevný disk, pokud leží na gumové podložce, může se vychýlit a na spodní stranu rávku začne působit tahové napětí. To napětí nakonec stačí k tomu, aby se vytvořila únavová trhlina. Taková trhlina pomalu roste s každým zatížením, až je nakonec tak velká, že tuška praskne. Během svého provozu ujelo odpružené kolo vlaku Intercity 884 na 1,8 milionu kilometrů, ale na neštěstí pro cestující 3. červen 1998 byl dnem jeho poslední jízdy. Vážná trhlina v ocelové obruči způsobila její prasknutí a následné oddělení od ocelového disku. Gumová podložka se rozsypala a zlomená obruč se zaklínila o vagón. To byl ten kovový díl, který prorazil podlahu vagónu. Vlak byl schopen pokračovat za takovýchto nestabilních podmínek dalších 5 kilometrů, ale když se přiblížil k jazyku výhýbky, naštěstí bylo neodvratné. Druhý konec zlomené obruče se totiž o tento jazyk výhýbky zachytil, vytrhl ho a vykolejil vagóny, které byly za ním. Na vlak potom působily dvě síly. Snažil se jet rovně, ale kola ho táhla na stranu. První 3 vagóny se oddělily a pokračovaly pod most, ale ty zbývající neměly jinou možnost, než nabourat přímo do něj. Náraz byl tolik silný, že most se zhroutil na střechu vlaku. Kombinace zlomené obruče a výhybky příliš blízko betonového mostu si vyžádala nejvyšší počet obětí v historii vysokorychlostních vlaků. Po této havárii udělalo německé federální ministerstvo železnic řadu změn. Katastrofa v Eschede ukázala, že pokud je vlak částečně vykolejený, je velmi pravděpodobné, že když projede výhybkou, vykolejí úplně. Bylo tedy rozhodnuto, že všechny výhybky musí být odstraněny z blízkosti mostů a jiných potenciálně nebezpečných staveb. Navíc poté, co se ukázalo, že odpružená kola neobstojí při velmi rychlé jízdě, jim definitivně odzvonilo. Po nehodě byla odpružená kola stažena a myslím, že je velmi nepravděpodobné, že by ještě byla kdy u vysokorychlostních vlaků použita. Odpružená kola byla nahrazena spolehlivějšími pevnými monoblokovými koly. Ale přestože bylo příčinou nehody zlomené kolo, ukázalo se také, že to byl ještě další faktor, kvůli kterému dopadla nehoda hůř, než mohla. Pokroucené trosky vlaku Intercity 884 byly hrůzostrašným důkazem toho, že strukturální integrita vlaku byla zcela neadekvátní. Jednou z věcí, které celou katastrofu zhoršily, bylo to, jak se vagóny na sebe nahrnuly a rozdrtily lidi uvnitř. Vagóny vlaku Intercity byly zhotoveny z lehké hliníkové karosérie, která byla přivařená k rámu z těžké oceli. Když se vagóny po nárazu do mostu zmáčkly do sebe jako harmonika, většina z nich popraskala na svařených místech, jako když otevřete plechovku otvírákem a mnoho pasažérů bylo rozdrceno uvnitř nebo vyhozeno na koleje. Bylo jasné, že takto navržený vlak nemohl vydržet náraz ve vysoké rychlosti.
Podobně jako vlak Intercity má i AŽV kvůli nízké hmotnosti hliníkovou karoserii, ale ještě předtím, než byly vůbec postaveny, prošly vagóny AŽV důkladnými testy s použitím počítačového modelu. Potřebujeme velmi pevnou karoserii, proto jsme testovali běžné strojírenské materiály pomocí počítačového modelu, abychom na základě známých vlastností komponentů konstrukce vypočítali, jak se bude chovat. Tak jsme byli schopni udělat model celé konstrukce a její reakce. Konstruktéři AŽV raději nečekali na nějakou nehodu, aby věděli, jak budou jejich vagóny reagovat. Udělali proto propočty na základě vlastností materiálů a předpokládaných tlaků vyvolaných kolizí. S těmito informacemi se konstruktéři snaží zdokonalit výsledek, aby byl co nejbezpečnější. Ale klíč k odolnosti vůči nárazu u AŽV neleží jen u pevnosti jednotlivých vagónů, ale v pevnosti vlaku jako celku. Toho bylo dosaženo, když se objevil stejný problém, který Deutsche Bahn řešili zavedením odpružených kol u vlaku Intercity. Jedná se o vibrace. Při kalkulacích jsme brali na zřetel dvě věci, vibrace a bezpečnost při srážce. Bylo potřeba vymyslet takovou konstrukci, která by dobře reagovala na oba tyto faktory. U všech vlaků jsou kola umístěna v šasí neboli podvozku. U běžných vlaků, včetně německých souprav Intercity, se tyto podvozky nacházejí v přední a zadní části každého vagónu, přímo pod pasažéry. Redukce chvění tu velmi závisela na dobrém závěsu. Jenže AŽV mají něco, čemu se říká kloubové podvozky, které jsou umístěny pod uličkami mezi jednotlivými vagóny. Posunutí podvozku mimo pasažéry eliminuje většinu vibrací a hluku na palubě. A co víc, kloubové podvozky nejenže řeší problém pohodlí cestujících, jejich umístění přispívá i k celkové stabilitě vlaku v případě vykolejení. Tady vidíte dva vagóny, které jsou k sobě pevně připojeny pomocí kloubu. Zvýší se tak aerodynamické kvality, pohodlí a bezpečnost celého vlaku. Je prakticky nerozdělitelný. Pokud mají vagóny běžné podvozky, jako například vlak Intercity 884, v případě vykolejení může dojít k rotačnímu pohybu mezi nimi. Pokud vykolejí jeden vagón v určitém směru, setrvačnost může způsobit, že vagón, co je za ním, se sklopí do opačného směru, jako se to stalo v Ešede. Ale umístění kloubových podvozků vlaků AŽV znamená, že v místě rotace jsou vagóny zpevněny a tak je významně posílena celková stabilita vlaku. Takže pokud vykolejí jeden vagón a pohne se nějakým směrem, vagóny za ním ho budou následovat. Kloubové podvozky byly použity už u předchůdce AŽV, u vlaku TŽV, už v době katastrofy v Ešede a prokázali svoji cenu za dramatických okolností o 5 let dříve. Došlo k sesuvu půdy pod kolejemi. TŽV těmi místy projíždělo rychlostí 300 km v hodině. Ty koleje byly naprosto nevystužené a nestabilní. Nejprve projela lokomotiva, zbytek vlaku vykolejil a reagoval velmi dobře. Díky té kloubové konstrukci se ani nepřevrátil, ani nerozdělil a prakticky nikdo nebyl zraněn. Ale AŽV má proti TŽV jednu významnou inovaci. Jako většinu jiných vlaků i TŽV táhnou dvě lokomotivy umístěné na obou koncích, přičemž mezi nimi jsou vagóny. Ale AŽV žádné lokomotivy nepotřebuje, protože jeho vagóny mají vlastní pohon. Všechno je zcela nové. Motory AŽV jsou umístěny podél vlaku, což znamená, že jsou uloženy v prostoru podvozků. Tady je motor. Použili jsme naprosto novou technologii, motor s permanentními magnety. Jeho největší výhody spočívají v tom, že je výkonný, malý a hlavně lehký. Nikdy předtím neměl vysokorychlostní vlak tak výkonný a zároveň dost malý motor na to, aby se vešel do prostoru podvozku. Díky rozmístění těchto silných lehkých motorů podél celého vlaku dosahuje AŽV tak velikých rychlostí. Nové revoluční podvozky byly použity, když AŽV překonal vlakový rychlostní rekord v dubnu 2007. Lakot vytvořil super rychlý hybridní vlak tím, že umístil dva ze svých průkopnických podvozků mezi dvě lokomotivy TŽV.
opakuji, 574,8 km za hodinu. Ale tyto nové podvozky nejen, že zvyšují rychlost, znamenají také velkou výhodu pro stabilitu celé soupravy. Protože jsou motory umístěny dole, snižují celé těžiště vlaku. Vlak je potom mnohem stabilnější. Tím, že se zátěž v podobě motorů umístí co nejníže, se zvyšuje pravděpodobnost, že se vlak v případě vykolejení nepřevrátí. Ale přes všechna tato průkopnická zařízení, bezpečnost vlaku závisí zejména na jedné jednoduché věci, jeho schopnosti zastavit. 27. června 1988 se lidé dojíždějící za prací vraceli domů a čekali na podzemních nástupištích Lyonského nádraží, jednoho z nejrušnějších pařížských nádraží. Mezi těmito lidmi byla i Dominika Paviová. Vracela jsem se domů do Villeneuve-Saint-Georges a tak jsem musela přes Lyonské nádraží. Bylo už docela pozdě. Přijela jsem na stanici a stihla vlak, který akorát odjížděl. Nastoupila jsem do druhého vagónu a čekala, ale vlak neodjel. Oznámili, že bude mít zpoždění kvůli technickým problémům. Bylo horko a vlak byl nacpaný lidmi. Čekala jsem tam a seděla, jako všichni ostatní. Ale zatímco Dominika čekala ve zpožděném vlaku, přišla na způsob, jak se dostat domů rychleji. Zahlédla jsem vlak, který přijel na protější nástupiště a ten jel přímo do Villeneuve-Saint-Georges, kde žijí. Protože oznámili to zpoždění kvůli technickým problémům, vystoupila jsem a udělala 5 kroků směrem k tomu druhému vlaku. 5 kroků po nástupišti. A při tom pátém se stalo něco, co jsem v první chvíli vůbec nepochopila. Uslyšela jsem ohlušující kovový náraz a zvedl se oblak černého dýmu a prachu. Díky rychlému rozhodnutí opustit zpožděný vlak se Dominika Paviová vyhnula katastrofické srážce. Do vlaku, který opustila, narazil obrovskou silou nekontrolovatelný vlak a zcela rozmačkal vagóny, ve kterých ještě před chvílí byla. Poté, co se usadil prach, mě zarazilo to, čemu se říká mrtvolné ticho. Ale pak přišly velmi nepříjemné chvíle. Lidé začali naříkat. Ti nešťastní lidé rozmačkáni ve vlaku. Viděla jsem tam věci, které nedokážu popsat slovy. Náraz byl ohromný a přední vagóny se zarazily do sebe takovým způsobem, že záchranáři ani nebyli schopni od sebe rozeznat jednotlivé vlaky. 59 lidí při této katastrofě zahynulo a mnoho dalších bylo vážně zraněno. Co způsobilo tuto neobyčejnou srážku? Proč se přiřítil neovladatelný vlak na nástupiště plné lidí a hlavně, proč ho nebylo možné zastavit? Dvacátého 7. června 1988 se přiřítil neovladatelný vlak na nástupiště Lyonského nádraží v Paříži, naboural do stojícího vlaku a zabil 59 osob. Jednou z našich největších obav je neovladatelný vlak a tohle byl takový případ, ale otázka zněla, proč selhaly brzdy. Osobou pověřenou nalezením odpovědi se stal zkušený vyšetřovatel nehod Jean-Pierre Pascal. Jisté je, že vlak, který způsobil kolizi, najel ze strmého svahu do stanice umístěné v podzemí a jeho mechanické brzdy nefungovaly. Při kontrole trosek neovladatelného vlaku si Pascal všiml něčeho velmi neobvyklého u mechanických vzdušných brzd. Ventil, který reguluje stlačený vzduch v celém vlaku a nachází se přímo za motorem, byl uzavřený. Tento ventil měl být otevřený. Pneumatický systém normálně funguje tak, že když je tento ventil uzavřený, do brzd ve všech vagónech, které jsou za ním, nepřichází vzduch a ony jsou automaticky zablokovány a vlak se vůbec nerozjede.
Ale proč byl tento ventil uzavřený? A pokud byly brzdy zablokované, jak to, že vlak mohl jet? Několik dnů po nehodě přiznala jedna z testujících, že zatáhla za záchranou brzdu, která zablokovala brzdy vlaku, poté co zapomněla vystoupit na stanici 10 kilometrů před Lyonským nádražím. Vyšetřovatelé se nyní zaměřili na zpoždění, které tato akce způsobila na předměstské stanici. Odblokování brzd by měla být pro strojvedoucího jednoduchá procedura, ale přišlo se na to, že ten nedopatřením zavřel ventil od vzdušných brzd, čímž brzdy opět zablokoval. V zoufalé snaze brzdy opět odblokovat pak strojvedoucí udělal osudovou chybu. Protože se vlak nemohl rozjet, provedl strojvedoucí to, čemu říkáme úplné vymazání systému. Zásobník vzduchu totiž zůstává plný, i když je jeho dodávka zastavena a brzdy jsou blokovány. Pokud je chcete odblokovat, můžete otevřít takový malý ventil a vzduch vypustit. A to přesně udělal. Aby mohl brzdy zcela odblokovat, vypustil strojvedoucí vzduch ze zásobníku a všech vagónů vlaku. Díky tomu mohl konečně odjet ze stanice. Strojvedoucí ovšem netušil, že když má vzdušný ventil zavřený, řítí se směrem k Lyonskému nádraží s brzdami, do kterých se vzduch nemůže nijak doplnit. Po 3 kilometrech se strojvedoucí pokusil přibrzdit a zjistil, že brzdy nefungují. Zavolal do kontrolního centra Lyonského nádraží a řekl jim, že se tam přiřítí z kopce a nebude moci zastavit vlak. Nehoda byla v tuto chvíli nevyhnutelná, ale ke kolizi dojít nemuselo. Pořád zbývala jedna možnost, jak se vyhnout srážce s jiným vlakem. Kontrolní systém Lyonského nádraží měl bezpečnostní prvek, který nepustil žádný vlak na obsazenou kolej u nástupiště. Jenže vyšetřovatelé zjistili, že jakmile v kontrolním centru slyšeli o neovladatelném vlaku, celý systém zablokovali. Aby uchovali ostatní vlaky v bezpečí, spustili v kontrolním centru takzvanou celkovou uzávěru, která jim umožnila manuální ovládání jinak automaticky řízeného směrovacího procesu. Nyní mohli zapínat červené signály a zastavit tak celou dopravu na Lyonském nádraží. Jenže poté, co převzali od automatu řízení celého systému, sami udělali katastrofální chybu. Odpojili totiž onu bezpečnostní pojistku, která by neovladatelný vlak odklonila na prázdnou kolej. V tuto chvíli se už katastrofě zabránit nedalo. Rychle jedoucí vlak naboural do toho, který stál na nádraží a zcela zdemoloval jeho první dva vagóny. Dominika Páviová nemohla uvěřit tomu, že přežila. Opravdu jsem měla pocit, že jsem unikla smrti o 5 vteřin. Strašné smrti. Protože jsem seděla ve přední části druhého vagónu, který byl zmáčknutý jako harmonika. Takže jsem se cítila, jako kdybych obelstila smrt. Po nehodě na Lyonském nádraží se udělaly mnohé změny na železnicích po celé Evropě. Ventily od vzdušných brzd byly přemístěny z motorových vozů a záchranné brzdy, které mohl spustit cestující, byly vyměněny za telefon k strojvedoucímu, aby jedině on mohl zastavit celý vlak. Na velkých francouzských nádražích se změnila i celková uzávěra tak, aby personál mohl manuálně ovládat signální systém, aniž by se vypnulo naprogramované automatické navádění. Ale hlavní prioritou pro konstruktéry bylo eliminovat riziko naprostého selhání brzd. Součástí technologického zabezpečení vlaků AŽV je i brzdný systém, ze kterého není možné vypustit vzduch pro hlavní brzdy. A to z jednoduchého důvodu. Žádný vzduch tam totiž není. Ta věc, která celý vlak pohání, ho totiž i brzdí. Motor s permanentními magnety funguje jako kterýkoliv jiný motor, ale zároveň pracuje i jako generátor, jako dynamo, což znamená, že díky setrvačnosti vlaku vytvoří dynamo elektrický odpor, kterým vlak brzdí a zároveň v tu samou chvíli vyrábí elektřinu.
Tato věc má tedy dvě funkce. Jednou z nich je pohon a tou druhou brždění. Použití motoru pro tento účel se říká dynamické brždění. Stačí obrátit magnetické pole motoru a při pohybu vpřed vznikne velký odpor, který motor zpomaluje a zároveň vytváří kinetickou energii. Tato energie bývá obvykle odvedena v podobě tepla horními rezistory. Ale u AŽV našla zajímavé uplatnění. Jeho brzdy mohou regenerovat, což znamená, že brzdná energie nezmizí v podobě tepla, ale vrátí se do vlaku přes rozvodnou síť jako elektřina. Až 20% spotřeby elektřiny může být obnoveno z brzdné energie, na což je Lakot mimořádně pyšný. V podstatě vytváříme elektřinu, kterou zase vracíme do rozvodné sítě prostřednictvím trakční sítě. Prodáváme svou vlastní elektřinu. Pokaždé, když brzdíme tento vlak, vlastně vyděláváme peníze. Regenerativní brzdy AŽV zlepšují bezpečnost a navíc vydělávají, protože se jedná o elektřinu a ne o systém užívající stlačený vzduch. Nemůže AŽV přijít o svou brzdnou sílu, tak jako se to stalo v případě neovladatelného vlaku na Lyonském nádraží. Bez ohledu na to, jak efektivní je brzdný systém vlaku, čelní kolizi nejde nikdy předem vyloučit. Pasažéři musí být nějak chráněni před následky takového nárazu. Inženýr Thierry Jonet zasvětil svou kariéru řešení tohoto úkolu a nyní pomohl navrhnout revoluční tlumič nárazu, který je umístěn v čele vlaku AŽV. Jedná se o antikolizní systém. V případě srážky pohltí prostřednictvím tří modulů část vzniklé energie. Při nárazu ve velké rychlosti se uvolní veliké množství energie a úkolem antikolizního systému je absorbovat ji co nejvíce. Jonetův systém probíhá ve třech fázích. První prvek tohoto systému je mechanický. Tady můžete vidět spojkové zařízení umístěné na této desce. To je chráněno čtyřmi západkami. Ty se chovají jako pojistky. V případě nárazu se tyto pojistky zlomí a čelo vlaku se vmáčkne dovnitř. Poté, co se zlomí tyto pojistky, přijde na řadu druhý absorpční systém sestávající z velkého ocelového nárazníku, který pohltí další část energie, a za ním je ještě třetí systém, využívající složené ocelové plechy, které se zmačkají. Celkový objem zachycené energie pomůže zachovat vlak v celku. Ale pokud mají být cesty vlakem naprosto bezpečné, musí jít vylepšení konstrukce vlaku ruku v ruce s technologiemi použitými na trati. V malém skotském městečku Invergowry, v místě, kde do moře ústí řeka Tay, bylo klidné ráno 24. října 1979. Katrina Whiteová byla spolu se svou matkou ve vlaku, který jel do Dundee. Jela jsem do Dundee spolu s maminkou, seděli jsme v předposledním vagónu a jeli jsme asi s předstihem nakupovat vánoční dárky. Vlak zastavil hned za stanicí Invergowry. Neměl důvod tam zastavovat a tak jsme se ptali, proč stojíme, a průvodčí nám řekl, že máme poruchu. Katrina a její matka ale nevěděli, že se na ně řítí vlak linky Glasgow-Aberdeen rychlostí 110 km za hodinu. Průvodčí rychlíku George McRitchie jel v brzdovém voze. Projížděli jsme zatáčkou, když jsem zahlédl vlak na kolejích. Myslel jsem, že nestojí na naší koleji, že je to vlak, který jede proti nám po druhé koleji. V zápětí jsem se rozběhl k brzdě. Ale když McRitchie doklopítal k záchranné brzdě, bylo už pozdě. Rychlík měl 400 metrů na to, aby ubrzdil, ale nestihl to a narazil do zadní části prvního vlaku takovou silou, že se oba vztyčili v jedné velké změti trhajícího se plechu. Stoly a všechno ostatní bylo vzhůru nohama a my jsme létali po celém vagónu a pak jsme náhle zastavili. Náraz byl tak silný, že katapultoval čtyři zadní vagóny stojícího vlaku přes mořskou hráz do míst, kde ústí řeka do moře. Zavládlo hrobové ticho a pak začali všichni křičet a plakat. Bylo by to mnohem horší, kdyby byl zrovna příliv. To bychom asi nepřežili, podle mého názoru.
Pokud by byl vlak, kde byla Katrina s ostatními cestujícími, vržen do moře, asi by se všichni utopili. Měkké bláto nakonec zmírnilo náraz. Na trati byl ve vykolejeném brzdícím voze i George McRitchie. Praštil jsem se do hlavy a byl jsem trochu omráčený. Když jsem se probral, řekl jsem jen, pane bože. Dva muži, kteří řídili rychlík, zemřeli v důsledku nárazu. Zkušenější strojvůdce byl McRitchieho kamarád. Když jsem zahlédl oba strojvedoucí, jak tam leželi, vzal jsem plachtu a přikryl je. Bob měl díru uprostřed hlavy, jako by ho někdo zastřelil. Tam se praštil do hlavy ve chvíli, kdy zabrzdil. Další tři lidé zemřeli v zadní části vlaku, ve kterém jela Katrina, a celkový počet obětí dosáhl čísla 5. Pořád je to hrozný pocit, když pomyslím na ty ztráty na životech. Na lidi, kteří se vraceli z práce, ale večer už bohužel nedojeli. Taková tragická smrt. Ještě, že jsme z toho vyvázli živí. Co tedy zapříčinilo katastrofu u klidného městečka Invergowry? Vyšetřovací tým se opět pustí do práce a tentokrát se zaměří na signalizační systém, který mohl způsobit katastrofu těchto dvou vlaků. Vyšetřování začalo 3 kilometry před místem nehody, u strážního domku v Longforgenu. K signalizaci tu používali staré typy návěstidel, které byly tehdy běžné na železnici po celém světě. Pokud bylo rameno semaforu zvednuté v úhlu 45 stupňů, vlak mohl projet. Rameno v horizontální poloze znamenalo nebezpečí a strojvůdce musel zastavit. V Longforgenu se užívala klasická znamení sestávající z dálkového varovného signálu, po kterém měl řidič zvolnit, strážního domku, ze kterého se vydávaly signály, a druhého signálu dále po cestě, který znamenal, aby strojvůdce zastavil. V den nehody přišel do Longforgenu vyšetřovat člen tejsajského požárního sboru John McRae. Zjistili jsme, že rameno návěstidla tam dole u toho stromu, teď už tam není, bylo dole. Ale ten signál nebyl správný, místo toho, aby byl v horizontální poloze a znamenal stop, nebo byl zvednutý o 45 stupňů a znamenal volno, byl v pozici někde mezi. McRae objevil, že i když signalista zatáhl za páku znamenající nebezpečí, aby rychlík zastavil, návěstidlo se nevrátilo až do horizontální polohy, která znamená zastav. Strojvůdce si tento dvojznačný signál vysvětlil tak, že má jet dál, a zvýšil rychlost před Invergowry netuše, že má na koleji před sebou stojící vlak. Začíná hrozit katastrofa. Když se zatáčkou přiřítil rychlík jedoucí 110 km v hodině, neměl už čas na zastavení a narazil do stojícího vlaku a jeho 4 poslední vagóny smetl do moře. Strojvůdce zkrátka zradil starý signalizační systém. Konstruktéři potřebovali přesně vědět, jak se to stalo. Tradiční návěstidla se na železnici používala přes 100 let a ovládala se jednoduše zatažením za páku. Když někdo zatáhl za signální páku, spustil systém ozubených kol a řetězů ze strážního domku a ovládal takto řetěz, který vedl k signálnímu sloupu, a nastavil správný úhel ramena. Proč bylo tedy návěstidlo v Longforgenu v tak podivném úhlu? Možná se v takové pozici ocitlo proto, že ten den byla chladná noc a napětí řetězu bylo kvůli tomu chladu větší, což znamenalo, že bylo těžší dostat rameno do horizontální polohy znamenající stop. Na přímý dotaz několik signalistů, kteří pracovali v Longforgenu, přiznalo, že s tímto návěstidlem bývaly v zimě problémy. Pokud mohla jedna studená noc poškodit mechaniku návěstidla a způsobit takovou devastaci, bylo na čase překontrolovat celou signalizační technologii. Hned po nehodě byl Longforgenský strážní domek a mnohé další v celé zemi vybaveny opakovači, které ukázaly přesnou polohu ramena návěstidla signalistovi, aby věděl, jestli správně funguje.
Nicméně byly odhaleny nedostatky mechanických signálů, takže je postupně začali stahovat a nahrazovat světelnými signály, které byly jednoznačnější a náklady na jejich údržbu byly výrazně nižší. Ale překvapivě nezabránili dalším katastrofám zaviněným signalizací. Při jiných nehodách zabránilo strojvedoucímu ve výhledu ostré slunce, stíny nebo stavební lešení. U všech forem signalizace samozřejmě je jisté riziko, že strojvůdce projede přes signál značící nebezpečí. Konstruktéři v Evropě nyní vyvíjejí radikálně nový typ signalizace, aby se jednou provždy mohli zbavit té staré. Jejich systém zahrnuje tak pokročilou technologii, že vedle toho bude i vysokorychlostní vlak vypadat v budoucnu jako přežitek minulosti. Technologie jsou už tak vyspělé, že nám umožní, aby jel vlak rychlostí několika set kilometrů v hodině zcela bez strojvedoucího. Revoluční ochranný systém vlaků se právě realizuje v Evropě a měl by zajistit největší bezpečnost pasažérů v historii. Říká se mu Evropský systém řízení železničního provozu a má zkratku ERTMS. Nyní jsou vlaky ovládány venkovními signály, které musí strojvůdce zahlédnout. Klíčovým bodem ERTMS je, že signál bude přenesen přímo do kontrolního systému vlaku a strojvůdce ho nebude moci vypnout nebo přehlédnout. Jedinečný satelitní komunikační systém, který bude vysílat instrukce z řídícího centra přímo do počítače v kabině strojvedoucího, se jmenuje Evropský systém řízení jízdy vlaků, neboli ETCS. Počítač využije tyto informace, aby vypočítal, jakou nejvyšší rychlostí může strojvedoucí bezpečně jet. Pokud strojvedoucí počítač neposlechne, vlak bude automaticky zpomalen na bezpečnou rychlost. Systém ETCS na palubním počítači prakticky eliminuje možnost nehody způsobené signalizací, ale má i jiné výhody. Vlak plně vybavený systémem ETCS vysílá stále údaje o své poloze a umožňuje vlakům jezdit blíž u sebe a tudíž může být zvýšená kapacita kolejí, aniž by se tím zvýšilo riziko. Tato průkopnická technologie se už začíná používat v 10 státech a v budoucnosti bude instalována na všech vysokorychlostních tratích v Evropě. Pokud budou vysokorychlostní vlaky ovládány počítačem, k čemu tu tedy bude strojvedoucí? Vlaky AGV jsou vybaveny technologií ETCS, ale François Lacotte se strojvůdce propustit nechystá. Kombinace automatického systému, který vlak řídí za normálních podmínek a lidské schopnosti vyřešit neočekávané situace, je přesně to, díky čemu jsou vysokorychlostní vlaky tak bezpečné. V tom vidím řešení, strojvůdci zůstanou na palubě nepostradatelní. Na světě už je spousta vlaků, které jezdí bez řidiče, ale jedná se o soupravy metra jezdící malou rychlostí. Zatím tak nejezdí žádný komerčně využívaný vysokorychlostní vlak, ale někteří tvrdí, že to není kvůli technologickým limitům, ale že jde o psychologický důvod. Lidé by nepřijali fakt, že sedí ve vlaku, který jede několik set kilometrů v hodině na trasách se spoustou jiných vlaků a neřídí ho žádný člověk, díky kterému by si připadali bezpečně. Ať už bude budoucnost strojvedoucích rychlovlaků jakákoli, výrazné pokroky v bezpečnostní technologii učinily možnost katastrofy málo pravděpodobnou. A jak evropské vysokorychlostní železnice postupně přijímají tento nový bezpečnostní systém, François Lacotte je pyšný, že jeho vlak je na tuto situaci připravený. Chtěli jsme vlak, který by byl ideální pro evropskou vysokorychlostní železniční síť. Vlak, který by byl evropský, mohl jezdit po evropských linkách rychlostí budoucnosti, což je minimálně 360 km v hodině. Tohle je evropský vlak budoucnosti. AGV rozhodně je vlakem budoucnosti, ale jen proto, že byl prověřen minulými katastrofami.